Tak a já vítám poslední skupinu a teď se budu věnovat lidem, kteří se narodili 1., 10., 19. a 28. kterýkoliv měsíc. Tak rychlý vzkaz pro vás. Ups. Tak dobře, císařovna. Eso holí, pětka holí, čtyřka mečů, královna pentaklů, karta slunce. Tak rychlý vzkaz pro vás, jestli máte vzpomenout, kdo skutečně jste. Kdo skutečně jste a jaké talenty máte. Neboť vaše budoucnost nebo váš potenciál, váš úspěch vás teprve čeká. I když teď můžete, řekněme, bojovat o přežití, o peníze, i když můžete čekat, řekněme, na dobrou příležitost, teď jste opravdu v boji. Ale já cítím, že ono se to vyplatí. Já cítím, že ono se to vyplatí. Protože vaše výsledná karta je karta slunce. Nakonec všechno dopadne dobře. Nakonec budeš v pozici, která ti právem patří. A všechno bude fungovat tak, jak má. Budeš muset být trpělivý. Já cítím, že někdo tady čeká na správnou příležitost. Někdo tady čeká na nějaký průlom ve financích. Někdo tady čeká na zrealizování nějakého snu, nějakého svého plánu. A je to jako, kdyby nezbývalo nic jiného, než čekat a být trpělivý, přejít tohle bouřlivé období, které spíš možná připomíná boj o přežití, boj o, řekněme, ukotvení situace, přežít ze dne na den. A já vnímám u vás, že máte vydržet, protože karta slunce vlastně připomíná, že ve výsledku ale se přiblížíte k té své, řekněme, ideální vize. Ta ideální vize je přiblížit se nebo zrealizovat věci, které cítíte, že vám patří. Akorát teď to může být procítěno jako spíš kompetice, čekání. Musím se snažit dvakrát tolik, nebo prostě musím čekat. Protože ta správná příležitost jakoby nepřichází. Ale vy ani nevíte, co vás čeká. Vy fakt nevíte ani, co vás čeká. Spíš otázka je, jestli to všechno unesete. Jestli to všechno zvládnete. Protože jste připraveni pro velikost. Jste připraveni pro slávu. Jste připraveni ukázat, co ve vás je. Pokud máte pocit, nějakým způsobem mě něco drží, nedovoluje mi si vzít to, co je mé, nebo na co vím, že mám, nebo prostě to vím. Tak vy si teďka procházíte velice zkouškovým náročným obdobím, protože něco v tom životě nemáte v rovnováze. A já cítím, že vy se příliš soustředíte na ten nedostatek. Příliš. A vy nejste v aktivní energii, hledám řešení. Protože všechny ty karty vás zavádí, dělej něco jinak. Představ si, že dneska by tvůj problém s určitým nedostatkem byl vyřešen. A ty by si byl v pozici, o které sníš a kterou máš pocit, že si zasloužíš. Co bys dělal jinak? To znamená, že vás energie z karet chtějí transformovat, abyste nepřemýšleli nad tím, co dnes nemáte, čeho máte nedostatek, ale abyste se připravili do fáze nebo mentality aktivního řešení. Měním perspektivu, dělám věci jinak, protože když to uděláte, to, co potom později k vám přijde, vy to unesete. Protože neznamená, já vám něco řeknu, ono neznamená, řekněme, toužit třeba po úspěchu, abych dostal dobrou příležitost, dobrou spolupráci, lepší peníze. Nebo abych mohl, řekněme, realizovat můj sen, jakýkoliv sen. Ono s tím jde stres, pokud ty věci nemáme. Ale kdo říká, že kdybyste ty věci měli, že byste necítili stejný stres, jako v době, kdy jste ty věci neměli?
Takže vy potřebujete změnit perspektivu, protože ty věci k vám definitivně přijdou. Ale otázka je, přinese vám to klid? Pokud teď nedostatek přináší neklid, tak když ty věci budete mít, nepočítejte za 100%, že s tím automaticky přichází pohoda, přichází klid. Vy můžete být ve stejném stresu, když ty věci nemáte. A můžete být ještě ve větším stresu, i když ty věci budete mít. Takže na co vás dnes vesmír připravuje, je nesoustřeďte se na ty věci, které nemáte. Soustřeďte se, jak se vyrovnáváte, řekněme, s aktuální situací. Jak dokážete, řekněme, čerpat sílu, jak dokážete najít mír v chaosu, jak se dokážete adaptovat. Jen tak skutečně, až ty věci přijdou, což přijdou, vy konečně ucítíte, že dokážete zvládat to, tu velikost, tu hojnost. Takže pokud teď a tady, řekněme, necítíte v tom chaosu klid a mír, trpělivost, čekání, tak věřte mi, že i když ty věci přijdou do vašeho života, vy stejně nenaleznete ten klid a mír. Proto musíte trénovat teď a tady. Protože s velkou silou přichází i velká odpovědnost, větší zátěž, větší nároky na vás, větší nároky na výkon, větší kvalita. Takže říkám, soustřeďte se na věci, které můžete teď dělat jinak. A počkejte si, až ta příležitost skutečně přijde, protože ona přijde. Vaše finance se zlepší, a vaše kvalita se zlepší a zlepší se i celkově vaše reputace. Ale teď pracujte na tom svém klidu, na tom svém emočním nastavení. Protože jinak, i když budete mít ty věci, budete pořád v této energii. I když ty věci budete mít. Tak. Kůň, svoboda je tvoje. Myslí jinak. Myslí jinak jen perspektiva. A to, že uděláš změnu dnes, ti změní budoucnost. Tak jo. Půjdeme na druhou skupinu a teď se budeme věnovat lidem, kteří se narodili 2., 11., 20. a 29. Tak rychlý vzkaz pro vás. Tak 9 pohárů, císař, 10 holí, 10 pentaklů, mák, eso pohárů, král mečů. Tak, podíváme se na spodní karty. Tak vy někoho budete odřezávat z života. Vy někoho budete odřezávat z vašeho života. Vy chcete převzít absolutní kontrolu. Vy chcete převzít absolutní kontrolu. Je to, jako kdyby vám bylo jedno, co se už bude dít. Ale je to, jako kdyby jste se vydávali na úplně novou cestu, ale tohohle člověka sebou neberete. Upřímně, mi to přijde, jako kdyby se tady rozpadal, řekněme, nějaký rodinný vzorec. Jako by se tady rozpadaly nějaké vztahy. Rodina, partnerství, manželství. A jako by to dál nešlo udržovat v tom systému, jaký je. A já naciťuju jednu věc. Někdo tady přebírá nejenom, že plnou kontrolu, ale je neskutečně rozhodnutý. Neskutečně rozhodnutý. Nebudu prostě pokračovat. Já už mám jasno. A je to jako, kdyby někdo byl i rozhodný mazat kontakty, mazat fotky, mazat historii. Mentálně se odpoutávat. Jo, žádná šance. Nechci dávat šance. Nechci nad tím přemýšlet. Nechci nad tím přemýšlet. Jakoby dost bylo dost. Tak pro někoho z vás v této skupině,
pro někoho z vás v této skupině já naciťuju jakýsi spor či boj o nějaký majetek. O nějaký majetek. Může tady být majetkové vyrovnání, může tady být něco ohledně domu, půdy, pozemku, nějakého vlastnictví. Takže je to jako kdyby se to týkalo jakoby vícero lidí a jak říkám, vy si budete chtít chránit to své. Chránit své stability, své hodnoty. A je to jako kdybyste s někým už neměli počítat do této hodnoty, stability a podobně. Takže je tady dost možné, jako byste nějakým způsobem měli s někým nějakou schůzku, nějaké ujednání a řešili jste majetek, pozemky, dokumenty, podíly, něco prostě v tomhle smyslu. V jednom bodě života vy definitivně se tady budete potýkat s majetkem a problém s ním. Ať už s někým jiným, s rodinou, ale definitivně cítím, že tady bude velký jako velký obrat v majetku, v nemovitosti, v domu, v půdě. A že to nebude úplně jednoduché. Takže aktuálně tady může být rychlý vzkaz pro vás. Jste rozhodní, nebo někdo ve vašem životě je rozhodnutý vás odřezat, nebo vy někoho budete odřezávat. Chcete smazat fotky, historie, vzpomínky. Jste rozhodnutí jít tím životem sám. Žít si ho po svém, nebude vám to vadit, protože se budete chtít soustředit na svůj život. A jak říkám, pro někoho tady budete řešit domov, rodinu, podíly, nemovitosti, pozemky. Takže je to jako kdybyste se měli dostat do nějakého sporu. Myslím to vážně. Takže vzkaz, který z toho vyplývá, je, pokud jsi už rozhodnutý, nedívej se zpátky. Dohraj to až do konce. Tak to tady máme. Jelen, ujmi se vedení. Kočka, žádej svou nezávislost. Definitivně tady bude separace. Buď separace v manželství, v partnerství od rodiny, nebo tady bude separace rozdělování majetku. Boj o majetek. Dohody o majetku. Dohody o rozdělování. Jak říkám, jste rozhodnutí něco dotáhnout do konce. Antilopa, život se zrychluje. I váš život se bude hodně zrychlovat. Vaše rozhodnutí a vytrvalosti tyhle věci dotáhnout s někým, s něčím dokonce. A jak říkám, karty radí, pokud jste se rozhodli nedívat se zpátky, dotáhnout ty věci dokonce. Tak, půjdeme na další skupinu. Tak, půjdeme na trojku, dvanáctku, 21 a 30. Rychlý vzkaz pro vás. Tak, trojky, dvanáctky, 21, 30. Tak, vy jste teďka opravdu vyprožíváte velice důležité období. A výsledky tohoto důležitého období je, jak jste moudří. Jak jste skutečně moudří. Já vysvětlím proč. Protože úspěšnost vašeho života se odvíjí od toho, jak moc jste se poučili ze svých životních zkušeností s druhými, s lekcemi a podobně. Pokud už jste v bodě života, kdy jste pochopili mnoho lekcí
a dosáhli jste určitého stupně moudrosti, pak vás čeká požehnání. Pak vás čeká požehnání a váš život se změní hned v několika oblastech vašeho života. Ale pokud jste své lekce nepochopili a stále plavete, tak tohle bude období, kdy se budete znovu a znovu učit pořád dokola. Akorát lekce se budou měnit, zintenzivňovat a nabírat jinou podobu. Takže já cítím, že pro někoho to může být období vrcholu. Období, kdy všechno zapadá do vašeho života. No jak říkám, hned několik oblastí vašeho života může být radikálně proměněna k lepšímu. Ale pro ty z vás, kteří stále plavou a nepochopili dosavadní lekce až do současného bodu života, protože věřte mi, že se opakují pořád dokola. A pokud jste se ze svých zkušeností nepoučili a nepochopili, co se od vás očekává, tak v podstatě lekce budou pokračovat taky v několika oblastech vašeho života. Takže je to jako, kdybyste si měli něco jako uvědomit. Něco si uvědomit. Protože to, jakým způsobem chápete své životní lekce, je klíč k vašemu úspěchu a řekněme určitému prolomení karmy. Ať už jsou to vztahy, ať už jsou to peníze, ať už je to pocit naplněnosti a spokojenosti. Ve v těchto oblastech, pokud jste své lekce nepochopili správně, tak trpíte ve vztazích, trpíte ve své finanční otázce, trpíte nedostatkem, řekněme, napojení a naplnění v přítomném okamžiku. A jak říkám, je cesta ven, neboť pokud chápete dobře vaše lekce, dáte správné kroky. Když dáte správné kroky, vy uvidíte maximální opravdu obrat k lepšímu ve vašich vztazích, ve vašich financích a celkové energie, která říká, já jsem spokojený, já se cítím naplněný, smysluplný. Pokud jste nepochopili své lekce, tak je to jako kdybyste viděli vznikající konflikty, vznikající problémy ve svých vztazích, nedostatek financí a nedostatek životního optimismu tady a teď. To znamená, že znovu si pojedete kolečko, kdy vlastně prostřednictvím těchto interakcí pojďme ještě jednou. Takže pro někoho a v těchto skupinách to může být opravdu výrazné polepšení, kdy věci zapadají tam, kde mají. Pro někoho to může být, řekněme, hodně poučné, ale nezbytné. Je to nezbytné. Protože až ty věci pochopíte, budete mít stejné příležitosti jako skupina, která pochopila a vedla kroky následovně. Tak vás to čeká taktéž. Akorát, jak říkám, jeden už je moudrý, aby tyhle věci pochopil a získal, druhý ještě stále tápe a díky tomu je tady potřeba nových interakcí, nových problémů, aby ten člověk pochopil a používal tu svou vlastní moudrost. Takže bez moudrosti není požehnání. Antelopa, život se zrychluje. Páv, ukaž svou krásu. Labuť, čas ponořit se do hloubky. Jelen, ujme se vedení. Tak, jak říkám, pokud máte pocit nějakého, chci, aby se můj život změnil, podívejte se hodně hluboko do sebe. Co jste se naučili až doteď? A jak moc jste změnili, řekněme, od určitého cyklu života? Kroky, chování, perspektivu, pocity. Protože pokud ano, tak vás čeká, že požehnání, zlepšení hned v několika oblastech života. Pokud ne, tak u vás je opravdu nedostatek. Já nevím, jak to říct. Nedostatek spokojenosti v životě. Nedostatek naplnění. A tak se to bude opakovat, dokud vy to nepochopíte.
Ale přitom vy máte klíč ke štěstí. Vy máte klíč ke svému osudu, kde vztahy kvetou, peníze kvetou, kde vy kvetete. Ale dokud vy se držíte a nechápete ten vývoj, tak je to jako kdyby jste byli více pesimističtí, díky tomu vadnou vaše vztahy, finance nejsou dostatečné, jste unavení, takže vy jste klíč. Tak, a to byl poslední vzkaz. A já moc poděkuju, doufám, že každý se najde to své a já se budu těšit zase v dalším videu.